Ahoj, my jsme tady zase s losováním něco za něco, tentokrát losováním únorovým. Lednové losování neproběhlo, výsledky jste měli v mozaice, na webových stránkách. Tam jsme vybírali ze 115 komiksů ty nejlepší, které rovnou postupovaly do republikového finále a jejich autory jsme ocenili. Takže teď únorové něco za něco. Zapojilo se 6 pionýrských skupin. Úplně nově se zapojila pionýrská skupina Plši, ke které poputuje také stejně jako minule k nově zapojeným odměna pro oddíl. Zapojilo se tedy 7 skupin, 6 oddílů a celkově 45 soutěžících. Porota vybrala a rovnou ocenila práce, které postoupí do republikového finále. A to jsou z nejmladší kategorie, tedy předškoláci a první třída, Honza Chytil ze Zborovic, Vítek Zeman z Robinsonu z pionýrské skupiny Tuláci Klatovi a Klára Matyščáková z pionýrské skupiny Butovická studenka. Gratulujeme a pokračujeme druhá až třetí třída. To byla pohádka o vodě. A mezi vybranými, ke kterým půjdou knížky, které před námi vidíte, jsou Ivo Smékal a Magdaléna, tam jsme nerozluštili úplně příjmení, z pionýrské skupiny Brodek u Prostějova, Zdenda Zeman z oddílu z pionýrské skupiny Tuláci Klatovi. Čtvrtá až šestá třída, to byla pohádka o bojácném strašidle a vybrali jsme dvojici Kiki a Vašík z pionýrské skupiny Prši a Amálie Dostálová z pionýrské skupiny Brodek u Prostějova. Nejstarší soutěžící psali pohádku o zablácené botě. Tady jsme vybrali Adélu Zenklovou z Robinsonů z pionýrské skupiny Tuláci Klatovi a čtveřici Jajda Jiříček, Kája Březí, Kajka Davidová a Toník Havran z pionýrské skupiny Plši. K plchům v obou případech, protože šlo o kolektivní práce, nepoputují knihy, ale deskové hry. A my máme před sebou ještě zbývající jména, takže PES teď dá šanci těm, kteří vybráni nebyli. Minule jsme oceňovali 22 prací, tentokrát je to trošku míň, takže prosím, zkusíme 3 a tentokrát opravdu jenom 3 vylosované, které oceníme knížkou. První je Izabela Hartmanová z pionýrské skupiny Brodek u Prostějova. Druhá Lucie Dřízková, pionýrská skupina Brodek u Prostějova. Brodek se nám lepí psovi na tlapky, ale Brodek měl tentokrát také nejvíce zapojených. Tak uvidíme, jestli i třetí bude Brodek. A bude Patricie Václavíková, pionýrská skupina Brodek u Prostějova. Takže vylosování jsou tentokrát všichni. Jakože bychom zkusili ještě jednoho, který nebude z Brodku. Dobře. David Tuláci Klatovi, oddíl Rangers. Tak, děkujeme, gratulujeme. Děkujeme za práce, gratulujeme všem vítězům, všem vylosovaným a vy už máte v mozaikách úkol na další měsíc a tím úkolem je pověst. Takže těšíme se na další zapojené. Ahoj!